Vítám vás u krátké jogové praxe zaměřené na zklidnění, zpomalení. To, co od nás tak přirozeně očekává příroda, hlavně v zimě. Můžete tu praxi ale použít kdykoliv, třeba večer před usnutím, nebo kdykoliv v životě budete mít potřebu se zastavit aspoň na chviličku. Lehněte si na záda. Nechte nohy pokrčené, chodidla trošku od sebe a odložte paže volně vedle těla. Navnímejte kontakt těla se zemí, kontakt chodidel se zemí, zadní stranu pánve, spodní a horní záda, zadní stranu hlavy, paže a ruce. Zhluboka se nadechněte do celého těla nosem a s výdechem uvolněte. Ještě jednou se zhluboka nadechněte nosem a u toho výdechu nenuďte, ale pozvěte celé tělo, aby se do těch kontaktních bodů se zemí třeba ještě trošičku opřelo a uvolnilo. Ještě jednou hluboký nádech a uvolňující výdech dolů do země. Nechte už teď dech jen volně plynout a přitáhněte obě kolena nahoru na bříško, nechte kolena trošku od sebe. Pomalu se začněte houpat trošičku ze strany na stranu. Promasírujte bedra, ledviny. Právě ty ledviny jsou obzvláště v zimě dost citlivé, tak jim tady věnujeme péči. Potom z toho houpání přejděte do takových kroužků. Ruce vedou kolena do kroužku na jednu stranu. Vnímejte ty kroužky v oblasti beder, jak se kontakt se zemí v té oblasti mění. A potom jenom vyměňte směr a pojďte udělat několik kroužků na druhou stranu. A zase vnímejte, jak se ta bedra a pánev po té zemi pohybují. Tak zastavte, nechte kolena směřovat k bříšku. A obě kolena teď položte na levou stranu vedle sebe, až směrem k zemi. Možná se ta kolena dotknou, nedotknou, to nevadí, tak jak to půjde. A otočte hlavu a hrudník směrem do stropu a pravou paži otevřete za sebe na zem. Kdyby to bylo nějak moc intenzivní, tak si můžete tu zadní ruku nechat jenom pokrčenou. A tou levou rukou můžete ji velmi jemně jen tak třeba přiložit, přitlačit to horní koleno ještě víc dolů k zemi. A chviličku tady spočiňte, prodechněte. Se vnímejte kontakt se zemí. Vnímejte pocity v těle. Dech v těle. Dopřejte si nikam nespěchat. Přizvedněte obě kolena pomalu zase ke stropu a přetočte je na druhou stranu, na pravou stranu. A zase tu opačnou levou paži buď můžete otevřít až na zem za sebe, kdyby to bylo třeba moc intenzivní, tak si tu paži nechte pokrčenou. A zase chviličku spočiňte, prodýchejte v té rotaci. Dech volně plyne a možná ten dech i uvolňuje v těle, co už není potřeba držet. Vraťte se koleny zase nahoru ke stropu
Položte levé chodidlo na zem a protáhněte pravou nohu ke stropu. Můžete zaktivovat chodidlo, takže špičku pošlete směrem k obličeji a jemně přitáhněte nohu k sobě. Zase nic netlačte, i to koleno může být trošku povolené, jenom tak si promasírujte, třeba protáhněte zadní stranu stehna. Pravé chodidlo odložte na zem a vyměňte. Vytáhněte levou nohu ke stropu, špičku směrem k obličeji, jemně si nohu přitáhněte k sobě. A zase můžete i rukou promasírovat, prodechnout, protáhnout zadní stranu stehna. Levé chodidlo odložte na zem. Přetočte se na bok a přes ten bok si jenom posaďte a pojďte na kolena, na všechny 4. Roztáhněte prsty na rukou, odtlačte se od země, dlouhá páteř. Jenom se tak pohoupáme trošku dopředu, dozadu. Klidně si rozsah pohybu upravte tak, jak to potřebujete, ať vás nic nebolí. Takové to houpání je právě také velmi často sklidňující i pro náš nervový systém, tak můžete jenom vnímat, jestli se třeba mění něco nejen na úrovni těla, ale i mysli, emocí. A pak z toho houpání zase pojďte do takových kroužků. Tady klidně můžete povolit tělo, jakkoliv chcete, jak vás povede. A zase několik kroužků na druhou stranu. Uvolněte, co potřebujete uvolnit, nemusíte držet hlavu, ramena, cokoliv. Tak pomalu zastavte, otevřete kolena do šířky, jak vás tělo pustí, pojďte dosednout směrem na paty, do pozice dítěte, takové široké, otevřenější pozici dítěte, můžete si podložit dlaně pod čelo, uvolněte ramena, uvolněte obličej. Nechte zase ten dech volně plynout. Tady v té pozici se také tak jakoby můžeme schovat před světem, opřít se o podpůrnou zem a obrátit pozornost dovnitř k sobě, ke svým potřebám. Tak potom se rukama odtlačte od země, na chvíli si sedněte nebo klekněte, vytáhněte páteř vzhůru, zároveň uvolněte ramena, uvolněte obličej a můžete zavřít oči nebo třeba jenom sklopit zrak. Zase tu pozornost obrátit dovnitř k sobě. Navnímat jenom ten přirozený dech, který plyne naším tělem. Jenom chvilku tou svou pozorností na tom dechu spočinout, jako by se zase na té dechové vlně můžeme pohoupat. Nádech, výdech. To, že pozornost v meditaci někdy utíká, je normální. Nic se neděje, můžete si to jen uvědomit a zase tu pozornost vlídně zavolat zpátky, jenom k té dechové, přirozené vlně. Tak, praxi tady ukončíme. A já vám přeju, abyste si i v rušném životě vždycky nacházeli prostor pro zastavení a odpočinek.